Karolina Novotná se svou spoluhráčkou tady v deblu končí. Co se dá říct tomu zápasu prvního kola? No asi nic, já nevím, vůbec jsme se to nemohli dostat, ani jedna jsme nehráli dobře, bylo tam strašně moc chyb, hráli jsme fakt jako blbě. Ani jsme nebyli jsme hráli spolu poprvé a bylo to špatný. Soupeřky byly vlastně třetí nasazené v té čtyřhře. Co jste si říkali před tím zápasem? Ani nic, já jsem to ani nějak nebrala, mi to bylo celkem jakože nejedno, ale to jako bude třetí nasazený, no, tak já nevím, tak ty debly se, to je úplně něco jiného než single. Když jste říkala, že jste se spoluhráčkou hrála poprvé, zvládli jste si to spolu aspoň užít, tu čtyřhru? Spíš to bylo takový trápení než užívání, bo nás jsem měla vyšší ambice a nevím, chtěla to se vyhrát, no, akorát teda nevím s čím. Skoro teda vypadá, že na příštím turnaji už se pohlídnete možná po někom jiném, možná po české spoluhráčce. No já moc dobře nehraju, takže já když někam jedu, tak když teď tady bylo v Česku, tak jsem hrála, jinak nehraju moc dobře, spíš ty single, no. V čem vám ty debly pomůžou do těch singlů? Je tam aspoň něco, co si můžete odníst do těch zápasů? Tak je dobrý třeba hlavní, když hrajete dřív debly než single, jestli trošku rozehrajete, ale jinak ani nic. Mě spíš bavili debly v juniorech, teď už je to takový spíš trápení, no. A další turné, na kterého vás uvidíme, ať už teda v singlu nebo v tom deblu? Vůbec nevím. Odhlásila jsem Brno, protože nevím, jako prostě hraju, jsem unavená, hraju blbě a tak jsem to odhlásila a pak uvidím, možná si zkusit ty boly, jak tam jsou, ale nevím, nemůžu říct.